Masopust si první březnový víkend užila také krajská metropole. V Ústí nad Labem veselá taškařice plná kostýmů a převleků proběhla v sobotu 2. března. Vše odstartovalo průvodem z Lidického náměstí. Za doprovodu kapely si to špalír pod dohledem městské policie namířil do Žižkovy ulice, konkrétně do Ústeckého podzemí. Akci pořádáme my jako magistrát města Ústí nad Labem, oddělení cestovního ruchu společně s panem Růžičkou z Ústeckého podzemí. Společně do průvodu s námi šly teda Ústecké mažoretky, divadlo Mladá scéna, na kterou jste koukali, kteří pověsili basu teda na Lidickém náměstí, a po druhé ji budeme věšet teďka za chviličku. Letošní trasa byla trošičku jiná než loni. Zvolili jsme to s ohledem na to, že jsme počítali s tím, že budeme mít větší počet návštěvníků. Trasa vedla z Lidického náměstí cestou mezi Severočeským divadlem a Městským muzeem. Dále jsme šli ulicí Brněnskou a kolem Spolchemie podchodem u západního vlakového nádraží a už přímou cestou do Ústeckého podzemí. Letošní ústecký masopustní průvod byl opravdu povedený a plný převleků. Mohou za to i herci divadelního souboru Mladá scéna. Masopusty už děláme 25 let. V Chomutově, Mostě, před rokem v Děčíně jsme dělali, každý rok děláme masopust. No, Brný tady Ústí, to má velkou teda tradici, no takhle, a potom okolí různě, no. Kdo máte zájem, teďka v únoru 23. hrajeme v sobotu 23. v Domě kultury tady Ústí od 15 hodin ze života mizu. Takže kdo má zájem, se přijde na náš soubor podívat, kde uvidí a prakticky všechny, co jsou tady dneska. Protože březnové počasí bývá vrtkavé, dostali děti přímo na náměstí zdarma teplý čaj. Rozdával ho primátor statutárního města Ústí nad Labem Petr Nedvědický, který se do masopustních oslav sám aktivně zapojil. To je jasný, musel jsem mít medvěda, ne? Ten vede vždycky masopustní průvod. V Ústeckém podzemí masopust v neméně veselém duchu pokračoval. Pro příchozí byly připraveny zabíjačkové speciality a soutěže. Nechyběl ani tematický fotokoutek a živá zvířátka z Adélčina dvorečku.